Je, co to tady máme? Takovouhle lufťárnu. Hodně, jo. Děláš to, mámo, hodně. Takhle se nám tady úplně. Ještě se jdem nafilmovat ty, jak jsme udělali tady na houpačku. Na houpačku. Základy. Máš to tam hezký? Máš to tam hezký, pačmáková? Jo. Jsi spokojená, jo? Jsi spokojená. Tak to jsme rádi.